Muzeu Mladoboleslavska je otevřena výstava Židovské zvyky a tradice. Expozice, která byla připravena ve spolupráci s Židovským muzeem v Praze, se stává z velmi vzácných a cenných exponátů bývalého Židovského muzea v Mladé Boleslavi. Bylo založeno vlastně výzvou v roce 1899. Velice rychle, během 2 let, získalo obrovský sbírkový materiál a už od roku 1901 byly jeho sbírky prezentovány veřejnosti. Tehdy se vešly do jedné místnosti Židovské školy, ale po krátké době už obsahovaly více než 500 sbírkových předmětů. Činnost Mladoboleslavského židovského muzea skončila s okupací Československa v roce 1939 a po válce se jej už nepodařilo obnovit. V červenci 1942 byly z určitých nařízení nacistické státní moci sbírky muzea společně s majetkem židovské obce v Mladé Boleslavi převezeny do Ústředního židovského muzea v Praze. Tam byly uloženy, přečkaly tam celou válku. Po válce se staly vlastně základem sbírek poválečného Židovského muzea v Praze a ve sbírkách Židovského muzea v Praze jsou uloženy dodnes. Vlastně k těm ztrátám na tom sbírkovém fondu došlo jen k minimálním. Jsou součástí dnešního Židovského muzea v Praze. Mnohé z těchto exponátů se tak zpět do Mladé Boleslavy vrátily po mnoha letech. Některé z nich jsou dnes skutečnými a cennými unikáty. Je tady pohár, stříbrný pohár, určený k obřadům náboženským, který je z roku 1623, byl přepracován, je to původně pohár Jihlavského střeleckého spolku. V době, kdy židovské obce přišly o stříbrný majetek, což bylo po roce 1800, v období napoleonských válek, pořizovali stříbrné vybavení nové a tak se dostal do Mladé Boleslavy. Byl přepracován na pohár pro kyduš. Je tady nádherná opona z roku 1677, kterou Židovské muzeum nevystavuje ani ve svých stálých expozicích. Jsou tady unikátní stříbrné předměty z vybavení právě Mladoboleslavské židovské obce. Je tady nádherná koruna na tóru, vykládaná skleněnými napodobeninami kamenů, ale je to unikátní obrovský kus, prostě stříbrný exponát par excellence. Muzeum Mladoboleslavska oslovilo se žádostí o zápůjčku dalších exponátů i některá muzea a instituce v celé České republiky. Všechny předměty pak doplňují informační tabule o židovském životě a zvicích. To bylo záměrem propojit vlastně ty exponáty s těmi tradicemi, představit předměty návštěvníkovi v kontextu. Výstava Židovské zvyky a tradice potrvá až do 1. listopadu. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.